Čau lidi, dneska bych vám chtěl ukázat, jak zvýšit váš počítač. Si mluvím trošku jako blbec, co? Tak já vám to ukážu teda. Měli byste se opustit dobře starat i o notebook, protože bez toho byste nepřežili. Jestli jste jako já teda. Takže dáme start, tento počítač, pravým klikneme na tento počítač a dáme vlastnosti. Tak, já mám Windows XP s nahratým skinem, ale Windows 7 a Windows Vista tady mají 3 možnosti a ta poslední je pokročilá systémová nastavení. Tak na to kliknete a vyjde vám takováhle tabulka jako u Windows XP, když já kliknu na upřesnit. Tak, výkon, nastavení. Tak, tohle sčínat nemusíme, možná, že když něco odfajfkujeme, že vám to půjde rychlejš. Windows XP tady máš 3. Využití paměti, plánování procesoru a virtuální paměť. Ale Windows 7 a Windows Vista mají tady jenom plánování procesoru a virtuální paměť. Takže my dáme změnit. Tak, pokud máte 2 disky CAD nebo ještě nějaký jiný, tak to můžete udělat takhle. Určitě máte zatrhnuto nepoužil stránkovací soubor nebo velikost určitý systém. A my musíme dát vlastní velikost a obsat doporučenou hodnotu, kterou tady máte. To samé u disku D a u každého disku vždycky musíte dát nastavit. Pak u dalšího nastavit, pak OK. No a pak musíte restartovat třeba počítač, zase OK. No a hned tak to uděláte, tak restartujete počítač a ono se vám to konfiguruje. Tak, teď byste měli mít program CCleaner, adresu na něj vám dám do popisu videa a hned jak ho nainstalujeme, tak spustíme. Já už to teď čistit nebudu, protože já už jsem čistil. Tak. Nebo bych vám mohl ukázat, jak to probíhá, ale já si tady odfajfku to, co už nechci. No, tak tohle vymažu, aplikace ne. Tak, historii stavování taky můžu, to ne. Tak, já si tady odfajfkuju pěkně. Tak, historie, tak. Nero Burning, Logmein, Torrent, je to mám předspaný, to ještě ani nikdo neviděl. Windows, Microsoft Paint, tak teď dáme spustit cleaner, OK, no a nám to spustí cleaner. A asi v kuši nic nemám, takže mi to nepůjde něco vymazat. No, vymazal to maximálně tak tu historii. Tak, už by mělo být. Tak a hned tak uděláte cleaner, tak si stanete program Advanced System Care. K tomu vám přibudu další ty 2 ikonky. My na ten program klikneme. Budete mít sebe lepší počítač a trvá to dlouho, než se to načte. Tak, teď už to naběhne. Teď musíme počkat. To si nebudu všímat. Teď by nám mělo naběhnout nějaká jiná tabulka. Čekáte, zkusím to. No tak teď vám tady by měla naběhnout někde tabulka. Tady by měl být scan now, vy na to položíte myš a vyberte scan and repair. On vám to vybere a vymaže vám to a udělá to kontrolu. Takže já se tímto s vámi loučím. Doufám, že vám tento tutoriálek pomohl. A zatím čau čau.